Čau, já jsem Nikol a dneska si vysvětlíme, co jsou to obálky a WCAčka. Obálky neboli envelopes jsou moduly, kterými si vytvářím CVčko dynamicky měnící se v čase. Obálky je většinou potřeba spouštět trigger nebo gate signálem, takže každý obálkový modul musí mít minimálně dva konektory. Trigger nebo gate vstup a CVčkový výstup. Obálek je víc typů, ale všechny vychází ze základního konceptu 4 stupňů ADSR. Náběh, útlum, podržení a uvolnění. Tyto fáze mají za úkol natvarovat dynamickou křivku zvuku. Představme si křivku hlasitosti zvuku klasického piana. Když na piano zmáčknu klávesu, zvuk má hlasitý akcent na začátku, z kterého rychle ustoupí a pak se pomalu vytrácí do ztracena. Takovouhle křivku si můžu snadno vymodelovat pomocí 4 stupňů ADSR. První stupeň se označuje písmenkem A, neboli atak, český náběh. Tento stupeň nám určuje dobu, pokdy CVčko stoupá od minima po maximum, ale za předpokladu, že je přítomný gate signál. V momentě, kdy atak skončí, nastupuje decay, neboli útlum. To je zase doba, po kterou CVčko bude klesat z maxima po hodnotu nastavenou parametrem sustain. Sustain neboli podržení je výsledná hodnota, která nám zůstane potom, co náběh a útlum skončí, ale gate je pořád přítomný. Když skončí gate, skončí i sustain a nastoupí release neboli uvolnění. A to je časový úsek, po který CVčko klesá z hodnoty sustain po nulu. Jak jsme si říkali, existuje plno typů obálek, jsou třeba AD obálky, které mají jenom náběh a útlum. Nebo výhradně útlumové obálky, do kterých posíláme triggery a ty jsou obzvlášť super na syntézu perkusivních zvuků. A některé obálky jde loopovat tak, že se pořád opakujou, takže se pak chovají jako takový oscilátor nebo LFOčko. VCA je zkratka pro Voltage Controlled Amplifier, což v češtině znamená napětím řízení zesilovač. Takovýhle modul má pak vždycky alespoň jeden vstup na signál, kterýmu chceme měnit intenzitu. U audiosignálu se intenzita rovná hlasitosti. Vstup na CVčko, kterým chci tu intenzitu ovládat. A výstup na signál se zmodulovanou intenzitou. Důležitý je taky koukat, jestli má VCAčko hlavní poťák na hlasitost, neboli gain. A taky, jestli má atenuátor na CV. VCAčka jsou skvělý pro spoustu věcí. Dokonce se mezi modularistama rozšířilo pořekadlo, že nikdy není dost VCAček. VCAčko je super v kombinaci s obálkama pro modelování průběhu hlasitosti synťálkových hlasů. V kombinaci s LFOčkem to zase udělá takovýhle parádní tremolo efekt. Když si do VCAčka píchnu gate signál, tak můžu snadno ovládat, jestli signál prochází nebo ne. Takže dostanu vlastně takový gatem ovládaný spínač. No a když budeme modulovat místo zvuku CVčko, tak tím můžeme získat pěkně komplexní modulace. Takže CVčkem ovládané CVčko, který je zesílený dalším CVčkem, který utlumuje další CVčko a tak dále. Proto se hodí mít těch VCAček dost.
VCA může vstupní signál na výstupu zesílit anebo ubrat jeho intenzitu. To, jak se ale jednotlivý VCAčka chovají, se dozvíte ze specifikace modulu. Některý VCAčka umí zesilovat fakt hodně, takže je můžu použít ke zkreslení průchozího signálu. Některý moduly respektují nepsané pravidlo 5 volt unity gain, což znamená, že s 5 voltovým CVčkem je intenzita výstupního signálu stejná jako intenzita vstupního signálu. K VCAčkům a obálkám se vážou pojmy jako lineární a exponenciální a ty se zásadně vážou k tomu, jak lidské ucho vnímá průběh hlasitosti signálu. To, jak lineární nebo exponenciální moduly kombinujeme, hodně záleží na to, jak je chceme potom používat. To si ale povíme až v příštím díle. Tak, abychom si to na závěr shrnuli. Obálka neboli envelope je modul, kterým si můžu vytvořit CVčkovou křivku a to pak můžu použít k modulaci jakéhokoliv parametru s CV vstupem. VCAčko je zase modul, který pomocí CVčka řídí intenzitu průchozího signálu. To je pro dnešek všechno. Kdyby vám něco nebylo jasný, ptejte se do komentářů a já se budu těšit příště.